Geologický průzkum v poválečném pohraničí. Máme tu nebezpečí průvalu vod. Tohle je větrná hora. Samé zvětralé skály, labilní až hrůza. Se změní v boj o přežití. Nemělo by se to Peciánovo zmizení ohlásit? Hranice jsou odtud, co by kamenem dohodil. To místo by se mělo prozkoumat. Dobrodružný příběh. Teď nastoupí kriminál. Větrná hora. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.